Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Nedávno mě napadlo, že tady je to nějak všechno vždycky obráceně, než jak bych chtěl já, možná i vy, protože myslím si, že většina lidí tady radar nechce, ale asi ho tu mít budeme. Krejčíře bychom tady většina chtěli mít a asi ho tu mít nebudeme, že jo. A tak to tady. A teďko, jak je to vedro, a já pořád čtu už asi 3/4 roku ty novinky s panem Čunkem, který se vůbec nemění, tak já už jsem z toho nějak unavený, takže mě ho každý druhý připomíná. Třeba přijdu do pekárny a říkám si, to je Čunek. Ale teď, jak se ještě lidi opálili, tak o to víc. Takže já kamkoliv vlezu, tak mám pocit, že tam jsou hejna Čunku. A nepůsobí to na mě dobře, takže já sám za sebe bych strašně prosil, jestli bychom tu kauzu mohli nějak vyřešit už, protože jinak to na mě bude mít neblahej dopad. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Prosím vás, na začátek mám pro vás velmi výhodnou nabídku. To vyprodává psychiatrická léčebna Bohnice. Zaujalo mě, je tam k dostání jeden soustruh hrotovej, rok výroby 69, čili to je v dobrým stavu, a traktor z roku 86, pak je tam jedno slunko horské a tady koukám, spacích pytů je 87, čili asi dostali nějaké lepší povlečení. Sloni, prosím vás, dle vědců poslouchají nohama. Já bych se rád zeptal těch vědců, proč mají sloni od přírody tak obrovský uši? Tak zbytečně velký orgán jsem teda ještě neviděl. Tohle ale důležitá věc, za to jsem strašně vděčný českým novinám, že oni tohle umějí vyhledat a že tuhle zprávu nám dají. Prosím vás, primátor Bém přidal Klausovi cepín. Já byl vynervovaný, co je s cepínem totiž. Tak kde je, tak dobrý. Tohle je taky dobrý. Američan si myslel, že v Německu může chodit po ulici nahý. To je zajímavý a hrozně ho překvapilo, že v Německu to nejde. Takže zaplatil pokutu. To u nás, Prahu a další metropole, teda i evropský, ovládnou nazí cyklisté. Čili u nás nahý, jo, ale zatím jenom na kole. Pak to tady bude tak, jak si to Američan představoval v Německu. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Tak a nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Jan Mazoch. Dobrý večer. Měli bychom asi říct, kdyby to náhodou nevěděl někdo, takže pan Jan Mazoch je skoka na lyžích, ale má za sebou takovej úraz nebo takovej pád vlastně, že jsme strašně rádi, že jsme ho se mohli pozvat a rádi ho tady taky vítáme. Jak se cítíte? No tak to nejste první člověk, který se mě dneska na to ptá. No tak vlastně to taková, ne dneska asi, ne? No určitě ne dnes, ale jo, cítím se opravdu super a myslím, že dělám dobré pokroky. A jak je to dlouho, co se to stalo, ten pád? Je to necelých 5 měsíců. A vy jste to asi hodněkrát viděl, že jo? Díval jsem se na něho vlastně těsně před tiskovou konferenci, kterou jsem měl ve Frenštátě a nevím, co bych k němu řekl. No, já taky ne, ale teď bychom se to ještě jednou podívali. On ten pád je strašný, krásný je na něm, že jste dneska v pořádku, víte. O to je to jaksi větší zázrak, takže že bychom se podívali na ty vaše narozeniny v podstatě. Tady vás asi ještě nic nenapadlo, že jo, v téhle fázi. Tady jsem se zatřídal na skok určitě. No. Věděl jsem, že to bude dobrý skok. Že bude dobrý, ale mám byl silný vítr, že jo, nebo co? Já si to nepamatuju. Tohle si už nepamatuje. Tady to bylo ještě dobrý a teď to začalo, že jo. On tady máme ještě ze strany, aby to bylo líp vidět, ta hrůza, podívejte. To my vám pak dáme na DVDčku domů. Jo, děkuju. Protože když to takhle krásně dopadlo, že jste dneska v pořádku, tak se na to dá koukat vlastně, i když je to něco strašného. No, ona vlastně i ta lékařská diagnóza první nebo výrok byl poměrně tvrdý, ta šance, že byla asi na půl, že jo? Ale no, právě pan doktor vlastně mému dědovi řekl, že vůbec neví, jestli se vůbec proberu. Takže jestli se vůbec proberete, ano, to vím. A pak vlastně vás dlouho drželi v umělém spánku, že jo? A pak vás probrali a vlastně to takhle šťastně dopadlo. No a vy chcete skákat dál? Já určitě bych chtěl skákat dál, určitě bych chtěl tak některým lidem ukázat vlastně, co mi třeba psali nějaké
zprávy na e-mail, že určitě, když se stane něco takového, takže člověk se může dostat zpátky. Já vím, a to u vás je krásný, že jste v pořádku, nebo jste v pořádku teď už jako... Já si myslím, že jsem v pořádku. Jo. Vy máte dokonce dědečka pana Raška, že jo, slavného skokana. Ano. Že vy to máte v rodině trošku, vy jako si nemůžete pomoct a skáčete takhle, ne? Ne, tak já jsem se na mužsky přihlásil sám, jo. Určitě, no. Protože já jsem byl teda s dědou na závodech v Rožnově se podívat v 6 letech. A děda vás jako nepřemlouval na to skákání? Ne, vůbec. Mě do toho nenutil, nechal, ať se rozhodnu sám. Ale teďko vlastně vás přiřadili nějak v reprezentaci, že jo? Ano, vlastně minulý rok vlastně kvůli váhy jsem byl v B týmu, teď jsem se dostal zpátky do A týmu a doufám, že zase začnu skákat a doufám, že budu skákat dobře. Já vím, ale vy nemůžete teďko jít skákat ještě, ne? Ne, určitě ne. Teď se připravu kondiční trénink, trénuju jenom na suchu. No a kdy máte v plánu teda, že byste jako... Někdy s doktorem, co jsem se bavil, tak někdy v září. V září? Koncem prázdnin září. No a když si to takhle představíte, že byste se tam zase postavil na té vejšky? No, pro mě to nic není, jako se tam postavit zpátky na ten můstek, protože já vlastně... To byste skočil a pak jste se probral až vlastně, že jo? Tak, já si vlastně vůbec nic nepamatuju. Čili my jsme měli nervák vlastně, že? Tak právě to, co mě... Čili víte, co vy byste se měl dohodnout s náma, jestli máte skákat? Protože jestli mi to utáhneme po druhý, že jo? Ne, tak já doufám, že po druhé už to nebude. Nebude, že? A jak ono se to stane tohle, že se tam člověk takhle jako překotí? Jako foukne vítr nebo co? No určitě tady vlastně tenhle skok, já teda nějak to neřeším, nějak jsem to ani nechtěl řešit, ale co mi říkali trenéři, takže to vůbec nebyla moje chyba, spíš právě, že naopak, že jsem měl dobrý skok, no. Že možná bych se snad posunul do 10 let, jenom kdyby, ale že opravdu, že tam špatně fouklo. A... No a čili vy, když to dobře půjde a doktor vám to dovolí, tak by to mělo být na podzim, že byste začal trénovat teda. Teďko děláte kondici? Kondiční trénink. A jak děláte kondiční trénink? To bych taky skočil. Dynamiku, odrazy vlastně, potom posiluju sílu, dělám posilu. Odrazy? Koordinaci. A jak se můžou trénovat odrazy? To jsou dynamické cvičení vlastně, že se odráží třeba na suchu přes překážky skáče. Jo, tohle. A máte nějaký speciální cvik? To bych si mohl totiž natrénovat, to může mít svůj význam, ne? No určitě to má to je blbý, nějaké... To se neodrazí, když tam člověk pak už je. Přesně. Tak je důležitý asi trefit ten moment toho odrazu, že? To už má ten skokan dané od těch nejmenších můstků vlastně. No to já nebudu... Ne, že by si řekl, jak odrazím se teď a odrazí se to, no, vůbec nad tím nemůžu... Podvědomě, jako. Jo. Přesně tak. No, čili vy plánujete, že byste od podzimu. No a zdravotně teda máte ještě nějaký... Tak jak dlouho vlastně vy jste byl v tom bezvědomí a v tom umělým spánku? Myslím, že kolem pěti... To vlastně nevíte, že jo? Kolem pěti dní jsem byl vlastně v tom umělém spánku. Nepamatuju si teda vlastně celé Polsko, jak jsem tam odešel v nemocnici, nějak matně si vzpomínám, jak jsem se bavil s rodičema nebo s mojí přítelkyní. A jinak paměť vám slouží dobře? Trošku mám problémy s jménama teď. S jménama? Tak to vypadá, že já jsem taky havaroval na můstku. Ale já to mám vrozený. Já si jména taky nepamatuju. To mě těší, že vlastně ještě někdo takhle mladý může mít taky, ale tak... Ještě, že to, máme to docela... Abyste to předtím neměl, jako jo? Ne, předtím vůbec jsem, jako mě, když se teď někdo představí, tak já za hodinu se zase ptám. To znám na spaměť. Jak se jmenuješ? No, tak v tomhle já jsem po absolutoriu mamutího můstka. No, ale jinak třeba věci z mládí a z dětství si pamatujete, nebo... Ano, já jo? Si vlastně nepamatuju akorát vlastně ten celý den, vlastně jak jsem spadnul a potom dalších těch 10 dní. No, tak ale tam není o co stát, že jo? No, ještě, možná ještě, že si to nepamatuju. No, ale ona tam za váma jezdila přítelkyně, že jo? Ano, přítelkyně. No a co přítelkyně tomu říká, že byste zase skákal? No, ona nepřeje si, abych skákal, ale to já se jsem... se jí nedivím teda, no. Já jsem jí říkal, že nikomu vlastně v rodině, jak půjdu na první skoky, neřeknu, že vůbec budu zase na můstek. Takže to jako budete tajit, jo? Protože já si vlastně představil, kdybych si já představil, že dívám se na televizi a teď skáču můj bratr a stalo by se mu tohleto, tak nevím, jak by mu ta televize bylo, no. Já máte pocit, že to je horší pro to okolí, než já, pro vás? Tak určitě, protože já si z toho pádu nic nepamatuju, akorát, že něco vidím v televizi, řeknu, no dobrý, ale přijde mi, že to je vlastně někdo úplně jiný. Jo. A to, co zažila moje přítelkyně, nebo vůbec moji blízci, nebo vůbec všichni lidi, tak nikomu bych to už nepřál. No, čili vy vlastně jste hodnej v tom, že na ně berete ohled, že jim to jako neřeknete, že budete zase skákat a myslíte si, že oni se to jako nedozvědí? Já... Nebo tak... že byste skákal pod jiným jménem a třeba si vzal nějakou čepici do čela hodně? Ne, tak určitě se to dozví potom všichni, to ale... To se dozvědí, no. Ale ze začátku hned první skok. Ona začne panika, kde jste odpoledne třeba, nebo ráno.
On říkal, kde je Honza, prosím tě? No já viděl jsem ho šel směrem k můstkům. A já jsem se bavil s trenérem, že možná ani nebudu skákat v České republice. Jo, že byste neskákal v Česku, jo? Že možná někde v Rakousku, v Německu, nevím, sám nevím. No já vím, a to pak řeknete, já se jdu na dva dny projít někam, jo? A já řeknu, že jedu do Prahy. Že jedete do Prahy? Aha, jo. Jak jsem tady třeba teď vlastně 3 dny, tak řeknu, že zase jedu za Honzou. Jo, takhle. To byste mohl říct, že jdete zase uvolněte, že jsme to tady nedokončili. Tak. Jo? No tak to tak nějak zkusíme. Jan Mazoch. Jo, tak to je hodné. Děkuji. Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Vendula Svobodová. Dobrý večer, tak vás, paní Vendulo, nemusím asi nikomu představovat, protože po tragických událostech s vaším panem manželem vás byly plný noviny, ale na to jsem se chtěl zeptat, co to je, když se takhle ty noviny tím zahltějí takovou tragédií, jaký to je pro člověka jako jste vy, který je tím hlavním aktérem najednou nebo účastníkem? Tak nebylo to jednoduchý, ale na druhou stranu mi to pomohlo vytěsnit to, co jsem se měla odžít už po té tragické události. Takže teď pomaličku mi začíná docházet vlastně, co všechno se stalo a prostě jakou cestou asi půjdu dál. Ale jediný, co bych k tomu asi řekla, k tomu veškerému mediálnímu humbuku, že to bylo takové znevážení docela vážné situace. No ale ono, na druhou stranu, vy jste byla vždycky vstřícná, ne, k bulváru? Já jsem byla vstřícná k bulváru samozřejmě proto, protože jsem potřebovala propagovat svoji práci, ale nikdy jsme se svým mužem naše soukromé věci netahali na veřejnost. Já to nemyslím, ale myslím to, že jste nebyla takový ten člověk, co se ním straní. No photo please. Jako... No photo please tady nehraje žádnou roli, on je stejně photo thank you, ale a bez toho thank you, ale že jste nebyla ten, co by se jako před ním vloženě schovával nebo něco, ale jste vlastně svým způsobem vstřícná, ať už proto, že jste to potřebovala pro kapku naděje, anebo proto, že vám to nevadilo samozřejmě, tak měla jste a samozřejmě zábavnější momenty, které mohly být pro bulvár jaksi potravou, ale vám nevadily. Ale tady, když se to tak rozpoutalo potom, tak člověk nad tím žasnul na jednu stranu. Nad tím bulvárem, který vyhladověle prodává to neštěstí. A na druhou stranu jsem si říkal, tak možná by se šlo tomu úplně vyhnout nebo to nějak zastavit. Nešlo? Jako z vaší strany, protože byste měla takovou tendenci na to reagovat, což taky chápu na jednu stranu, a na druhou stranu je otázka, jestli člověk tím nepřispěje tomu bulváru. Já jsem zvolila dvě taktiky. Jedna byla nereagovat a potom vlastně, když jsem se bavila s těmi lidmi z novin, tak mi řekli, a to máte za to, že jste s náma nemluvila. Aha, takže jste si řekla, bude lepší s nima mluvit. Takže jsem vlastně zvolila takovou spíš taktiku jakýhosi mlčení nebo občas jenom přitakání, ale stejně vyráběli kompiláty kompilátů a různé články. Ono stačí, když vlastně udělají vaši fotografii a potom si napíšou absolutně cokoliv. Vy se tomu nemůžete žádným způsobem nějak bránit. Já jsem byla vlastně pořád schovaná u svojí kamarádky a když to bylo asi 3 týdny po té hrozné události, tak mi nabídla moje kamarádka, která bydlí mimo Prahu, abych nějakým způsobem se k ní dostala, že mě schová ona. Protože paparazzi neustále číhali vlastně před domem mé kamarádky, měli tam peřinky, polštáře, spali tam, v podstatě číhali na každý můj krok a nejvíce jim líbily úplně fotografie, když jdu s igelitkou do odpadkového koše. Aha. Tak ty fotky se jim líbily nejvíc, protože vždycky pod to napsali, podívejte se, jak dopadla, už má jenom igelitku. Ale já jsem vlastně byla potom asi 14 dní u té své kamarádky mimo Prahu a stala se mi taková nepříjemná událost s Jakoubkem, že Jakoubek snědl něco, co sníst neměl a já jsem s ním musela do nemocnice. Takže jsme zorganizovali přesun do nemocnice, ale potom už jsme se zase báli, že nás našli paparazzi, tak já jsem za 2 dny s Jakubem odcházela z nemocnice, protože moje kamarádka má holčičku, tak Jakub byl převlečený za holčičku a kamarádčin manžel je záchranář. Tyhle ty převlečený děti, to se tady v poslední době dost rozšířilo. Ano.
Tak já jsem byla takový průkopník, no, a její manžel je záchranář, takže já jsem odcházela v uniformě záchranáře s malou holčičkou v náručí. A tak to prošlo to. A prošlo to. A řekněte mi dneska, kdybyste to vzala zpětně, to mediálně, myslíte si, že byste to dělala jinak? Určitě. A jak? Určitě bych to udělala jinak, kdybych měla tu možnost, tak bych se ztratila úplně někam do zahraničí, ale já jsem tu možnost neměla, protože opravdu, kdykoliv jsem vyšla z domu, tak ve třech bodech opravdu ze všech světových stran stály auta a okamžitě za mnou vyrazili a v podstatě mě sledovali celý dny. No a tady k tomu vašemu, nebo k té tragédii s vaším panem manželem, myslíte, že tam by se mohli udělat něco jinak? Aby to nedopadlo, jak to dopadlo z vaší strany? Z mé strany? Tak z mé strany samozřejmě se našlo určitě spousta rádců. Ne, to nemyslím ty rádce, já myslím vás. Jako jestli si sama tak říkáte, člověk pak má, že jo, vždycky takový tendence zpytovat svědomí a většinou má i takový pocit, že možná a tak dále, i když jsou to jenom hypotézy, ale jestli máte vy takový pocit taky? Já asi bych neudělala nic jinak. To byl prostě osud a tak to bylo a Karel byl člověk, který rozhodoval o svém životě a bohužel rozhodnul takhle. Musím říct teďka to slovo, možná to bude znít blbě, hloupě, o své smrti, protože už teď vlastně vidím, kolik lidí ho mělo rádo a kolika lidem chybí, kolika lidem se o něm zdá. A třeba to nejsou ani úplně ty nejbližší lidi, jsou to třeba spolupracovníci, jsou to prostě lidi, kteří ho měli rádi. No a co ty rádci? Těch se objevilo hodně, to bylo zajímavé. To bylo zajímavé, ale jako by to indikovalo, že oni vás příliš rádi nemají, jako přesto, že jste byla tou partnerkou třeba přítele nebo prostě pana Karla Svobody, takže na vás měli určitý... Pivku. Pivku, říkejme tomu. Říkejme tomu pivku a no tak si střílet. Ne, ale tak čím to? Jsou to prostě lidi, kteří nikdy nerozdejchali, že já jsem se vlastně Karla vzala, nebo respektive, že si on vzal mě. A proč myslíte, že by jim to vadilo? Že si mezi náma byl 33letý rozdíl. No tak ale na tom není špatného. Pro ně je na tom něco špatného, protože to byly lidi, kteří se rekrutují z řad, jak říkal vždycky můj muž, z mého prvního života. To znamená, když on měl život se svou první ženou, se svými dvěmi dětmi, a ti lidé prostě nestrávili, že přišla nějaká holka z Černošic od Berounky a klofla toho bohatého Svobodu, když to musím říct takhle primitivně. No a myslíte, že to byla ta hlavní motivace? No tak určitě, protože nikdo vlastně si neuvědomuje, že jsme žili úplně obyčejný, běžný, normální život a že tam nebyl žádný nadstandard. Ale na druhou počkejte, stranu... čemu říkáte jako standard? Já myslím v obyčejném rodinném životě mezi námi dvěma. Já nemyslím ten bazén, víte? Jaký bazén? No bazén a vilu, kterou každý samozřejmě vyčítal. Jo, ale... Třeba by to bylo pro někoho krásný tam žít, ale my jsme vlastně... No ne, ale myslíte, že to bylo motivovaný především od skruhu lidí, kteří znali vlastně pana Karla z toho prvního manželství? Určitě. Tak pro ně jste byla vetřelec trošku. Vetřelec trošku dost, ale... Jo. A čím jste se stala vetřelec? Tak... Mohla jste je přece nějakým způsobem okouzlit později, že by řekli, musím zpětně říct? Se našli, musím zpětně říct, ty se našli. Jo. Ale na druhou stranu já jsem velice prostořeká. A proč? Protože mě asi rodiče tak vychovali. No ale na druhou stranu realita byla i to, že vy jste měli nějakou krizi partnerskou, že jo? To byla taky realita. No určitě, pane bože, to byla realita. My jsme měli neskutečně velkou krizi, když jsme přišli o naši dceru Kláru, tak to byla krize. Vy jste taky byli teda zatížený tím příběhem? Určitě. Nebývalé, nebo jako málo kdo asi? Byly, samozřejmě, ale já jsem se to snažila obrátit nějaký dobro, proto jsem začala dělat Kapku naděje a každý z nás s tím vyrovnával trošku po svým. Potom jsme se dohodli, že vlastně jsme dělali něco, co jsme nechtěli a že se máme rádi a počali jsme druhého vlastně syna a byli jsme šťastní. Takže vy jste měli spíš, když bychom to zrušili, takový italský manželství, jako jste byli takový vznětlivý oba? No my jsme vlastně nemohli být spolu ani bez sebe. Jo. My jsme měli takovej druh italského manželství. Můj muž třeba vypadal jako kliděs, ale úplně nebyl. Že vypadal jako kliděc. Vypadal jako kliděc. Jo, ale tak je pravda, že do toho nikdo nikdy nevidí, proto do toho nikdo nikdy nemá mluvit, ale tady se pak stalo, že do toho hodně lidí mluvilo a pozvali se jaksi
regulérní přátelé pana Karla Svobody, ale mluvili o vztahu a on vztah a přítel je vždycky rozdíl, že jo? No, to je dost rozdíl. No, ale ono i v rodině se to pak trošku rozsypalo, jak jsem koukal, teda já jsem závislý jenom na informacích z toho bulváru, čili proto se na to ptám, protože tomu nevěřím. Je to tak? No tak vlastně, když se to všechno vezme kolem a kolem, tak Karel vždycky hodně stál o to, aby ta rodina byla dohromady. Já jsem se třeba o Karlovýho syna starala od 14 let a já nevím, dělala jsem s ním úkoly, vozila jsem ho do školy, tak jako normální macecha, ano. Protože jsem věděla, že mu nemůžu nikdy v žádném případě nahradit matku a že jsem pouze taková jakoby starší kamarádka a partnerka jeho táty. Tak se to nějak jako ukázalo všechno jako liché a že jsem žila zhruba 13 let v nějakém bludu. Já vím, no tak to je váš pocit, on by možná zas měl nějaký argument, proč. Určitě to, jo, určitě. Ale takže je pravda, že se to trošku ještě zhoršilo? No, trošku se to zhoršilo a v podstatě Petr mě asi určitě obvinil, že nějakým způsobem nesu vinu na tom, co se stalo a neuznal to, že jeho otec vlastně byl nemocný, že měl deprese. O tom se vedla taky diskuze, že jo? Ano, tam se pomýlili dva termíny, deprese a blázen. Ano. Ne, a tam jako jedna věc je, že u nás se často taky lidi domnívají, že deprese je takový to, co máte hodinu nebo odpoledne, ale ona pak je deprese jako onemocnění, ale ty právě argumentovali tím, že pan Karel tím netrpěl takovým onemocněním. Ale vy jste to zmiňovala vždycky, že nebyl v dobrým psychickém stavu v té poslední době? Nebyl. A čili vy tomu přičítáte ten hlavní význam? No určitě, protože já si myslím, že zdravý člověk si nesahne sám na život, když má dvouleté dítě. Já vím, ale tak tam je vždycky ten otazník, co ho vedlo v ten moment, protože jde třeba jenom o okamžik. Já si myslím, že to byl zkrat. A je něco v rámci té historie, kterou jsme teď probírali, co pro vás je takové ponaučení, čemu se už vždycky vyvarujete? Samozřejmě. Je to opravdu to starý známý přísloví mluvit stříbro, mlčet zlato. Takže mlčet zlato? Mm-hmm. Vy jste tam na začátku něco řekla těm médiím, máte pocit, že to byla chyba? Já jsem na začátku médiím asi 3 dny po manželově smrti řekla, že trpěl depresemi, že jsem ho měla ráda a tím to skončilo. No tam se právě zvedla ta vlna, která říká, ty to není pravda, ona ho určitě, jednou mi řekla jedna paní novinářka, říká, jak vy jste vůbec měla právo tohle to říct. Já jsem říkala, pane bože, já jsem byla jeho nejbližší člověk, jeho žena a ten mediální nátlak bych nepřála nikomu. Nikomu. Já jsem jednou sledovala váš pořad, vy jste tady měl paní Baburkovou. Ta vyprávěla, jak ty paparazzi skákali ze stromu, jako z něj fotili, já nevím co. Dívala jsem se na to doma s manželem v kuchyni a ještě jsme se tomu smáli a říkali jsme, to není možný. To není možný. To není možný. Pak jste se o tom přesvědčila? Pak jsem se o tom přesvědčila, myslím si, že asi 100x hůř na vlastní kůži. Vendula Svobodová. I can get no satisfaction.
Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Karel Kechr. Večer, pan Karel Kechr, významný rozvědčík sovětského bloku a české státní bezpečnosti, říkám to dobře? Asi jeden z nejvýznamnějších, české rozvědky, jeden z mála, který se propracoval do centra CIA. Jak dlouho jste tam působil? No všeho všude asi 4 roky. A potom jsem pokračoval vlastně ze zdrojů, které jsem si získal. Které jste si získal. Tam je zajímavý, ale vy jste odešel poměrně brzo i se svojí paní asi v roce 65, nebo ano. Kdy, že jo? V roce 65. A to už jste odcházel jaksi v rámci úkolu té rozvědky? Ano, ano. A jak jste se dostal k té rozvědce? A já jsem měl kamaráda u státní bezpečnosti a tak jsme prostě vytvořili takový plán operační, jak zbudit jejich pozornost. Jak zbudit jejich? A to se povedlo? To se povedlo. Čili oni vás vlastně vyslali, ano. Už v roce 65, a oni vám dali takovýhle zadání, že byste se, tak toho zadání, tak ono to bylo zadání na úrovni snu jejich, že jo? Dostat se do CIA nebo FBI. No jo, ale to mě právě lákalo, že jo, ta jo. Mission Impossible. Jo, ale vy jste teda přišel nejdřív do Rakouska nebo kam, ano. Spaní, a pak jste odešli do Spojených států. Ano. A jak jste se pak dostal do CIA? No, oni po mně chtěli, abych si vymyslel, jak to udělat. Ano. Já jsem se ptal, jak mám postupovat, a oni říkali, to je vaše věc. Jo. No a když jsem teda byl v těch Spojených státech, tak jsem si brzy uvědomil, že to je země, kde obrovskou roli, když teda nemáte zázemí a peníze, nebo něco takového, je prostě vaše schopnost, to, čemu se říká merit. Ano. A tak jsem vypracoval plán, který jsem teda předložil té pražské centrále, a ten plán bude ten, že budu studovat na jedné z těch superelitních škol, tam vyniknu a tohle mě nenapadlo. A že teda tím pak už to půjde samo. Čili já půjdu na Columbia University, tam vyniknu. Ano. A to, tak to mě vůbec nenapadlo. A když jste se rozhodl, že byste tam vyniknul, tak čím jste předpokládal, že byste tam vyniknul? Já jsem měl opravdu vynikající vzdělání z Prahy, vysokoškolský. Mm-hmm. Ano, vy jste absolvoval, co jste tam měl za... Matematicko-fyzikální, a pak jsem chodil na FAMU. No a tak jste studoval skutečně na Columbia University. Přesně tak jsem to udělal. Jo. Já jsem se zapsal na filozofii a na takzvané sovětské studie. To byla vlastně aplikovaná politologie na konflikt supervelmocí. A to bylo rozhodující, protože ta instituce, kde se to studovalo, byl Ruský institut. To byl docela ještě další program k tomu doktorskému. Mm-hmm. No tak tam jsem studoval u Zbigniewa Břežinského. Čili jste měl dobrý učitele, profesory? No jo, a podařilo se mi získat jeho pozornost. To jemu se ty moje práce líbily, pozval mě do svého semináře. Mm-hmm. No pak jsem tam hostoval jako hostující vědec jeho institutu. No a když jsem dostal ten doktorát, tak mě ta škola vlastně hledala sama místo. Měl jsem doporučení od Břežinského, no, dobrý. Šlo to přesně tak, jak jsem si to tehdy kdysi naplánoval. No a tam jste pracoval pak jako překladatel? To se těžko dá říct. Jo, to jsou takový zvláštní obory, co oni. Velice zvláštní, protože jsem pracoval s materiály, to byly odposlechy a zachycená korespondence lidí, o které měla CIA zájem jako budoucí agenty ve třetím světě. Takže tam se to jednak studovalo, poslouchalo, analyzovalo. Ano. No ale vy jste ty informace musel odevzdávat český rozvědce, případně KGB, ne? No tak český, tak co by si v Praze dělali, že jo? Takže ono to samozřejmě chodilo do Prahy, ale bylo mi jasné, že to zajímá v Moskvě. No, ale dobře, a jak jste ty zprávy, jak si transportoval teda? No to je už jako obtížnější, že jo? To se dělá buď pomocí mrtvých schránek, že založíte někde, že jo? Nějaký
nebo taky se to hodí do popelnice a hned za váma to někdo vybere, nebo něco takového, že? A taky jsme se hodně osobně scházeli, ono to bylo takový velice staromódní. Jo, no počkejte, ale staromódní, jako že jste to osobně předávali. Ano, jo? Ale třeba jsme se sešli někde v Evropě a tam jsme to probrali. No. Jaký jste to měl pocit, jako ten osobní, že jo? Tak vy jste nemohl jste přijít třeba na druhou stranu? Nebo to jste nechtěl? No, samozřejmě jsem o tom uvažoval, po invazi velice vážně. 68? No, velice vážně. Teda. No, a proč jste? Ale jo, já jsem dokonce i kontaktoval FBI tak velice opatrně, jak by se dívali, kdyby něco takového. A oni se ukázali jedno velice primitivní, ale hlavně sebemenší zájem o Československo, o to, co se u nás děje, ani dost málo. Jo, to vás trošku popuzovalo. No nejenom popuzovalo, bylo by to marný, že? Protože když si přeběhnete, tak riskujete, co vy víte, co oni udělají. Ano, no tak tuším to. Že jo, pač, můžou, Rusové, můžou tuším, to akceptovat, ale ne, Rusové spíš asi by to přeběhlíka akceptovali lépe. Ta FBI se může zatvrdit, co já vím, že měli bychom nějaký říct, že nakonec vlastně, vy jste byl, oni vás potom chytli nebo odhalili, že jo? Odhalili. Chytli, někdo vás zradil? Ano, ano. Jo. Jak to? No, jak to? To je taková... Jste neplánoval přece. No, neplánoval a to byla snad největší chyba. Já myslím, že v tomhletom biznisu tohle nebezpečí je velice silný. To, tam platí cokoliv, jenom tohle ne, že? No právě, ale u mě bylo takové to jako nadšení, jako ještě takové toho pražského jara, nebo do toho pražského jara ústící a myslel jsem si, že prostě to riziko nějakým způsobem stojí za to, že s dětím získám nějakou pozici, že bych mohl něco ovlivnit, ale když se vrátíme teda k té zradě, jo, co jste chtěl, tak to se dost málo ví, ale Američani měli absolutně špičkového agenta v KGB a to byl šéf kontrarozvědky generál Kalugin, který řídil kontrarozvědku zahraniční rozvědky. Ano, to byl Kalugin. A Kalugin byl agent CIA? A ten mě zradil. A Kalugin byl agent CIA? Ano, Kalugin je dneska americký občan. Zatímco vy tam nemůžete, že jo? Zatímco já tam nemůžu. No zase on nemůže do Ruska. No, tak kdo myslíte, že na tom hůř? No, asi on. Ale jednu věc, pane Kechře. Vyměnili vás nakonec, to byla slavná výměna, já ji teda sledoval jako poměrně mladý, na Postupimském mostu. Ano. Jste byl s paní na jedné straně a na druhý Natan Ščaransky, významný představitel izraelské vlády a světově uznávaná osobnost. Ano. A on přišel z druhé strany toho mostu. A mně to přijde, že přišel z druhé strany i tak vůbec, nezdá se vám to, jako z druhé strany příběhu, jestli to nebylo lepší. I když i on měl ohromný štěstí, vy možná smůlu, a on štěstí. Víte, ale ten příběh toho Ščaranského, který dostal 17 let nebo kolik? On tam byl 9 let. Ale dostal 17, že? Jo, kolik. A pak ho vyměnili, a on je dneska teda světová osobnost, zatímco váš vyhlas je nepoměrně menší. No tak samozřejmě, že sovětské impérium není, že? Prostě se ale že mě to přijde symbolický, ten most, kdy jste šli každý z opačných strany. Každý z jiné strany, ale nevím, no. A když vás vyměnili, co myslíte, že byl ten hlavní důvod? Já jsem o to požádal. Vy jste o to požádal, abyste byl vyměněn? Jo. No, vrátil jste se sem, to bylo asi rok 87 nebo kdy? 86. 86, tady jste byl chvíli v domácím uvozovkách vězení. No, chvíli jsem byl v jakési karanténě v Karlových Varech, to bylo docela pořádku, ale v takovém domácím vězení. Byl jsem v izolaci asi 2 roky. Oni, 2 roky. No, ale pak jste šel do prognostického ústavu. Ano, pak jsem šel do prognostického ústavu. To je zajímavý. Jste tam fasovali tyhle obličeje nebo co? Že já takhle všichni vypadáme. Že vypadáte všichni jako stejně zhruba? No jo, no, to je opravdu zajímavý. No, ale myslíte, že to je nějaký, nebo vypadal se tak už předtím? Jo. Šel jste tak už takhle jste? A knírek taky jste měl už? Jo, přesně tak. A tam jste byl vlastně až do převratu. Ano. A pak jste se prý nějak podílel aktivně na začátku toho, než vás tam někdo zahlídl a zděsil se, že agent tady bude vlastně u toho občanského fora nebo u toho koordinačního centra nebo čeho? Ne, tam jsem ani nebyl. Tam jste nebyl? Já si myslím, že to vzniklo tím, že tam nějaký americký žurnalisti viděli Klauze. Viděli Klauze a lekli se Kechr tady řádí. Přesně. No, vypadá to příšerně, jako když se rozesmějete. No. Karel Kechr.
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi příště na shledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Dámy a pánové, dobrý večer. Nedávno mě napadlo, že tady je to nějak všechno vždycky obráceně, než jak bych chtěl já, možná i vy, protože myslím si, že většina lidí tady radar nechce, ale asi ho tu mít budeme. Krejčíře bychom tady většina chtěli mít a asi ho tu mít nebudeme. Že? A tak to tady. A teďko, jak je to vedro a já pořád čtu už asi 3/4 roku ty novinky s panem Čunkem, který se vůbec nemění, tak já už jsem z toho nějak unavený. Takže mě ho každý druhý připomíná. Třeba přijdu do pekárny a říkám si, to je Čunek. Ale teď, jak se ještě lidi opálili, tak o to víc. Takže já kamkoliv lezu, tak mám pocit, že tam jsou hejna Čunku. A nepůsobí to na mě dobře, takže já sám za sebe bych strašně prosil, jestli bychom tu kauzu mohli nějak vyřešit už, protože jinak to na mě bude mít neblahej dopad. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Prosím vás, na začátek mám pro vás velmi výhodnou nabídku. To vyprodává psychiatrická léčebna Bohnice. Zaujalo mě, je tam k dostání jeden soustruh hrotovej, rok výroby 69, čili to je v dobrým stavu, a traktor z roku 86. Pak je tam jedno slunko horské a tady koukám, spacích pytlů je 87, čili asi dostali nějaký lepší povlečení. Sloni, prosím vás, dle vědců poslouchají nohama. Já bych se rád zeptal těch vědců, proč mají sloni od přírody tak obrovský uši? Tak zbytečně velký orgán jsem teda ještě neviděl. Tohle ale důležitá věc, za to jsem strašně vděčný českým novinám, že oni tohle umějí vyhledat a že tuhle zprávu nám dají. Prosím vás, primátor Bém přidal Klausovi cepín. Já byl vynervovaný, co je s cepínem totiž. A kde je, tak dobrý. Tohle je taky dobrý. Američan si myslel, že v Německu může chodit po ulici nahý. To je zajímavý a hrozně ho překvapilo, že v Německu to nejde, takže zaplatil pokutu. To u nás, Prahu a další metropole, teda i evropský, ovládnou nazí cyklisté. Čili u nás nahý, jo, ale zatím jenom na kole. Pak to tady bude tak, jak si to Američan představoval v Německu. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Tak a nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Jan Mazoch. Dobrý večer. Měli bychom asi říct, kdyby to náhodou nevěděl někdo, takže pan Jan Mazoch je skoka na lyžích. Ale má za sebou takovej úraz nebo takovej pád, vlastně, že jsme strašně rádi, že jsme ho se mohli pozvat. A rádi ho tady taky vítáme. Jak se cítíte? No tak to nejste první člověk, který se mě dneska na to ptá. No tak vlastně to taková, ne dneska asi, ne? No určitě ne dnes, ale jo, cítím se opravdu, opravdu super a jo. Myslím, že dělám dobré pokroky. A jak je to dlouho, co se to stalo, ten pád? Je to necelých 5 měsíců. A vy jste to asi hodněkrát viděl, že jo? Díval jsem se na něho vlastně těsně před tiskovou konferenci, kterou jsem měl ve Frenštátě a nevím, co bych k němu řekl. No, já taky ne, ale teď bychom se to ještě jednou podívali. On ten pád je strašný, krásný je na něm, že jste dneska v pořádku, víte. Bo to je to jaksi větší zázrak, takže že bychom se podívali na ty vaše narozeniny v podstatě.
Tady vás asi ještě nic nenapadlo, že jo, v téhle fázi. Tady jsem se přijel na skok určitě. No. Věřil jsem, že to bude dobrý skok. Že bude dobrý, ale mám byl silný vítr, že jo? Já si to nepamatuju. Tohle si už nepamatuje. Tady to bylo ještě dobrý a teď to začalo, že jo. On tady máme ještě ze strany, aby to bylo líp vidět, ta hrůza, podívejte. To my vám pak dáme na DVDčku domů. Jo, jo, děkuju. Protože když to takhle krásně dopadlo, že jste dneska v pořádku, tak se na to dá koukat vlastně, i když je to něco strašného. No, ona vlastně i ta lékařská diagnóza první nebo výrok byl poměrně tvrdý, ta šance, že byla asi na půl, že jo? Ale no, právě pan doktor vlastně mému dědovi řekl, že vůbec nevím, jestli se vůbec proberu. Takže jestli se vůbec proberete, ano, to vím. A pak vlastně vás dlouho drželi v umělém spánku, že jo? A pak vás probrali a vlastně to takhle šťastně dopadlo. No a vy chcete skákat dál? Já určitě bych chtěl skákat dál, určitě bych chtěl tak některým lidem ukázat vlastně, co mi třeba psali nějaké zprávy na e-mail, že určitě, když se stane něco takového, takže člověk se může dostat zpátky. Já vím, a to u vás je krásný, že jste v pořádku, nebo jste v pořádku teď už jako... Já si myslím, že jsem v pořádku. Jo. Ano. Vy máte dokonce dědečka pana Raška, že jo, slavného skokana. Ano. Že vy to máte v rodině trošku, vy jako si nemůžete pomoct a skáčete takhle, ne? Ne, tak já jsem se na mužky přihlásil sám. Jo. Určitě, no. Protože já jsem byl teda s dědou na závodech v Rožnově se podívat v 6 letech. A děda vás jako nepřemlouval na to skákání? Vůbec mě do toho nenutil, nechal, ať se rozhodnu sám. Ale teďko vlastně vás přiřadili nějak v reprezentaci, že jo? Ano, vlastně minulý rok vlastně kvůli váhy jsem byl v B týmu, teď jsem se dostal zpátky do A týmu a doufám, že zase začnu skákat a doufám, že budu skákat dobře. Já vím, no, ale vy nemůžete teďko jít skákat ještě, ne? Ne, určitě ne. Teď se připravu kondiční trénink, trénuju jenom na suchu. No a kdy máte v plánu teda, že byste jako... Někdy s doktorem, co jsem se bavil, tak někdy v září. V září? Koncem prázdnin v září. No a když si to takhle představíte, že byste se tam zase postavil na té vejšky? No, pro mě to nic není, jako se tam postavit zpátky na ten můstek, protože já vlastně... To byste skočil a pak jste se probral až vlastně, že jo? Tak, já si vlastně vůbec nic nepamatuju. Čili my jsme měli nervák vlastně, že? Tak právě to, co mě... Z čeho mám čili víte, co? Vy byste se měl dohodnout s náma, jestli máte skákat. Protože jestli mi to utáhnem po druhý, že jo? Tak já doufám, že po druhé už to nebude. Nebude, že ne. A jak ono se to stane tohleto, že se tam člověk takhle jako překotí? Jako foukne vítr nebo co? No určitě tady vlastně tenhle skok, já teda nějak to neřeším, nějak jsem to ani nechtěl řešit, ale co mi říkali trenéři, takže to vůbec nebyla moje chyba, spíš právě, že naopak, že jsem měl dobrý skok, no. Že možná bych se snad posunul do 10 let, jenom kdyby, ale že... Opravdu, že tam špatně fouklo a... No a čili vy, když to dobře půjde a doktor vám to dovolí, tak by to mělo být na podzim, že byste začal trénovat teda. Teďko děláte kondici? Kondiční trénink. A jak děláte kondiční trénink? To bych taky skočil. Dynamiku, odrazy vlastně, potom posiluju sílu, dělám posilu. Odrazy? Koordinaci. A jak se můžou trénovat odrazy? To jsou dynamické cvičení vlastně, že se odráží třeba na suchu přes překážky skáče. Jo, tohle. A na to nějaký speciální cvik? To bych si mohl totiž natrénovat, to může mít svůj význam, ne? No určitě to má to je blbý se neodrazí, když tam člověk pak už je. Přesně. Tak je důležitý asi trefit ten moment toho odrazu, že? To už má ten skokan daný od těch nejmenších můstků vlastně. No to já nebudu. Ne, že by si řekl, jako odrazím se teď a odrazí se to, no, vůbec nad tím nemůžu. Podvědomě jako, jo. Přesně tak. No čili vy plánujete, že byste od podzimu. No a zdravotně teda máte ještě nějaký, tak jak dlouho vlastně byste byl v tom bezvědomí a v tom umělém spánku? Myslím, že kolem pěti dní. Vlastně nevíte, že jo? Kolem pěti dní jsem byl vlastně v tom umělém spánku. Nepamatuju si teda vlastně celé Polsko, jak jsem tam odešel v nemocnici, nějak matně si vzpomínám, jak jsem se bavil s rodičema nebo s mojí přítelkyní. A jinak paměť vám slouží dobře? Trošku mám problémy s jménama teď. S jménama? Tak to vypadá, že já jsem taky havaroval na můstku. Ale já to mám vrozený. Já si jména taky nepamatuju. To mě těší, že vlastně ještě někdo takhle mladý může mít taky, ale tak... Ještě, že to, máme to docela... Abyste to předtím neměl, jako jo? Ne, předtím vůbec jsem, jako mě, když se teď někdo představí, tak já za hodinu se zase ptám. To znám na spaměť. Jak se jmenuješ? No, tak v tomhle já jsem po absolutoriu mamutí o můstku. No, ale jinak třeba věci z mládí a z dětství si pamatujete, nebo... Ano, já jo? Si vlastně nepamatuju akorát
vlastně ten celý den vlastně jak jsem spadnul a potom další těch 10 dní, 12 dní. No tak ale tam není o co stát, že jo? No ještě, možná ještě si to nepamatuju. No ale ona tam za váma jezdila přítelkyně, že jo? Ano, přítelkyně. No a co přítelkyně tomu říká, že byste zase skákal? No ona nepřeje si, abych skákal, ale se jí nedivím teda, no. Já jsem jí říkal, že nikomu vlastně v rodině, jak půjdu na první skoky, neřeknu, že vůbec budu zase na můstě. Takže to jako budete tajit, jo? Protože já si vlastně představ, kdybych si já představil, že dívám se na televizi a teď skáču můj bratr a stalo by se mu tohleto, tak nevím, jak by mi ta televize bylo, no. Já máte pocit, že to je horší pro to okolí, než já, pro vás? Tak určitě, protože já si z toho pádu nic nepamatuju, akorát, že něco vidím v televizi, řeknu, no dobrý, ale přijde mi, že to je vlastně někdo úplně jiný. Jo. A to, co zažila moje přítelkyně, nebo vůbec moji blízci, nebo vůbec všichni lidi, tak nikomu bych to už nepřál. No, čili vy vlastně jste hodný v tom, že na ně berete ohled, že jim to jako neřeknete, že budete zase skákat a myslíte si, že oni se to jako nedozvědí? Já... Nebo tak... že byste skákal pod jiným jménem a třeba si vzal nějakou čepici do čela hodně? Ne, tak určitě se to dozví potom všichni, to ale... To se dozvědí, no. Ale ze začátku hned první skok. Ona začne i panika, kde jste odpoledne třeba, nebo ráno. Mu říká, kde je Honza, prosím tě? No já viděl jsem ošel směrem k můstkům. Já jsem se bavil s trenérem, že možná ani nebudu skákat v České republice. Je, že byste neskákal v Česku, jo? Že možná někde v Rakousku, v Německu, nevím, sám nevím. No já vím, a to pak řeknete, já se jdu na dva dny projít někam, jo? No, já řeknu, že jedu do Prahy. Že jedete do Prahy? Aha, jo. To jak jsem tady třeba teď vlastně 3 dny, tak řeknu, že zase jedu za Honzou. Jo, takhle. To byste mohl říct, že jdete zase do uvolněte, že jsme to tady nedokončili. Tak. Jo? No tak to tak nějak zkusíme. Jan Mazoch. Jo, tak to se hodné. Děkuju. Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Bendula Svobodová. Dobrý večer, tak vás, paní Mendulo, nemusím asi nikomu představovat, protože po tragických událostech s vaším panem manželem vás byly plný noviny, ale na to jsem se chtěl zeptat, co to je, když se takhle ty noviny tím zahltějí takovou tragédii, jaký to je pro člověka jako jste vy, který je tím hlavním aktérem najednou nebo účastníkem? Tak nebylo to jednoduchý, ale na druhou stranu mi to pomohlo vytěsnit to, co jsem se měla odžít už po té tragické události. Takže teď pomaličku mi začíná docházet vlastně, co všechno se stalo a prostě jakou cestou asi půjdu dál. Ale jediný, co bych k tomu asi řekla, k tomu veškerému mediálnímu humbuku, že to bylo takový znevážení docela vážné situace. No ale ono, na druhou stranu, vy jste byla vždycky vstřícná, ne, k bulváru? Já jsem byla vstřícná k bulváru samozřejmě proto, protože jsem potřebovala propagovat svoji práci, ale nikdy jsme se svým mužem naše soukromé věci netahali na veřejnost. Ne, to nemyslím, ale myslím to, že jste nebyla takový ten člověk, co se jo, v ní vystraní. No photo please. Jako... No photo please tady nehraje žádnou roli, on je stejně foto, thank you, ale a bez toho thank you, ale že jste nebyla ten, co by se jako před ním vloženě schovával nebo něco, jste vlastně s tím způsobem vstřícná, ať už proto, že jste to potřebovala pro kapku naděje, anebo proto, že vám to nevadilo samozřejmě, tak měla jste a samozřejmě zábavnější momenty, které mohly být pro bulvár jaksi potravou, ale vám nevadily. Ale tady, když se to tak rozpoutalo potom, tak člověk nad tím žasnul na jednu stranu. Nad tím bulvárem, který vyhladověle prodává to neštěstí. A na druhou stranu jsem si říkal, tak možná by se šlo tomu úplně vyhnout nebo to nějak zastavit. Nešlo? Jako z vaší strany, protože byste měla takovou tendenci na to reagovat, což taky chápu na jednu stranu, a na druhou stranu je otázka, jestli člověk tím nepřispěje tomu bulváru. Já jsem zvolila dvě taktiky. Jedna byla nereagovat a potom vlastně, když jsem se bavila s těmi lidmi z novin, tak mi řekli, a to máte za to, že jste s náma nemluvila. Aha,
Takže jste si řekla, bude lepší s nima mluvit? Takže jsem vlastně zvolila takovou spíš taktiku jakýhosi mlčení nebo občas jenom přitakání, ale stejně vyráběli kompiláty kompilátů a různé články. Ono stačí, když vlastně udělají vaši fotografii a potom si napíšou absolutně cokoliv. Vy se tomu nemůžete žádným způsobem nějak bránit. Já jsem byla vlastně pořád schovaná u svojí kamarádky, a když to bylo asi 3 týdny po té hrozné události, tak mi nabídla moje kamarádka, která bydlí mimo Prahu, abych nějakým způsobem se k ní dostala, že mě schová ona. Protože paparazzi neustále číhali vlastně před domem mé kamarádky, měli tam peřinky, polštáře, spali tam, v podstatě číhali na každý můj krok. A nejvíce jim líbily úplně fotografie, když jdu s igelitkou do odpadkového koše. Aha. Tak ty fotky se jim líbily nejvíc, protože vždycky pod to napsali, podívejte se, jak dopadla, už má jenom igelitku. Ale já jsem vlastně byla potom asi 14 dní u té své kamarádky mimo Prahu a stala se mi taková nepříjemná událost s Jakoubkem, že Jakoubek snědl něco, co sníst neměl a já jsem s ním musela do nemocnice. Takže jsme zorganizovali přesun do nemocnice, ale potom už jsme se zase báli, že nás našli paparazzi, tak já jsem za 2 dny s Jakubem odcházela z nemocnice, protože moje kamarádka má holčičku, tak Jakub byl převlečený za holčičku a kamarádčin manžel je záchranář. Tyhle ty převlečený děti, to se tady v poslední době dost rozšířilo. Ano. Tak já jsem byla takový průkopník, no a její manžel je záchranář, takže já jsem odcházela v uniformě záchranáře s malou holčičkou v náručí. A tak to prošlo to. A prošlo to. A řekněte mi dneska, kdybyste to vzala zpětně, to mediálně, myslíte si, že byste to dělala jinak? Určitě. A jak? Určitě bych to udělala jinak, kdybych měla tu možnost, tak bych se ztratila úplně někam do zahraničí, ale já jsem tu možnost neměla, protože opravdu kdykoliv jsem vyšla z domu, tak ve 3 bodech opravdu ze všech světových stran stály auta a okamžitě za mnou vyrazili a v podstatě mě sledovali celý dny. No a tady k tomu vašemu, nebo k té tragédii s vaším panem manželem, myslíte, že tam by se mohli udělat něco jinak? Aby to nedopadlo, jak to dopadlo, z vaší strany? Z mý strany? Tak z mý strany samozřejmě se našlo určitě spousta rádců. Ne, spousta... to nemyslím ty rádce, myslím vás. Jako mě. Jestli si sama tak říkáte, člověk pak má, že jo, vždycky takový tendence zpytovat svědomí a většinou má i takový pocit, že možná a tak dále, i když jsou to jenom hypotézy, ale jestli máte vy takový pocit taky? Já asi bych neudělala nic jinak. To byl prostě osud a tak to bylo a Karel byl člověk, který rozhodoval o svém životě a bohužel rozhodnul takhle. Musím říct teďka to slovo, možná to bude znít blbě, hloupě o své smrti, protože už teď vlastně vidím, kolik lidí ho mělo rádo a kolika lidem chybí, kolika lidem se o něm zdá. A třeba to nejsou ani úplně ty nejbližší lidi, jsou to třeba spolupracovníci, jsou to prostě lidi, kteří ho měli rádi. No a co ty rádci? Těch se objevilo hodně, to bylo zajímavé. To bylo zajímavé, ale jako by to indikovalo, že oni vás příliš rádi nemají, jako přesto, že jste byla tou partnerkou třeba přítele nebo prostě pana Karla Svobody, takže na vás měli určitý... Pivku. Pivku, říkejme tomu. Říkejme tomu pivku a no tak si střílet. Ne, ale tak čím to? Jsou to prostě lidi, kteří nikdy nerozdejchali, že já jsem se vlastně Karla vzala, nebo respektive, že si on vzal mě. A proč myslíte, že by jim to vadilo? Že si mezi náma byl 33letý rozdíl. No tak ale na tom není špatného. Pro ně je na tom něco špatného, protože to byli lidi, kteří se rekrutují z řad, jak říkal vždycky můj muž, z mého prvního života. To znamená, když on měl život se svou první ženou, se svými 2 dětmi, a ti lidé prostě nestrávili, že přišla nějaká holka z Černoši z Vrberounky a klofla toho bohatýho Svobodu, když to musím říct takhle primitivně. No a myslíte, že to byla ta hlavní motivace? No tak určitě, protože nikdo vlastně si neuvědomuje, že jsme žili úplně obyčejný, běžný, normální život a že tam nebyl žádný nadstandard. Ale na druhou stranu... čemu říkáte jako standard? Já myslím v obyčejném rodinném životě mezi námi dvěma, já nemyslím ten bazén, víte?
Jaký bazén? No bazén a vilu, kterou každý samozřejmě vyčítal, no, ale... a třeba by to bylo pro někoho krásný tam žít, ale my jsme vlastně... No ne, ale myslíte, že to bylo motivovaný především z kruhu lidí, kteří znali vlastně pana Karla z toho prvního manželství, určitě. Tak pro ně jste byla vetřelec trošku. Vetřelec trošku dost, ale... Jo. A čím jste se stala vetřelec? Tak mohla jste je přece nějakým způsobem okouzlit později, že by řekli, musím zpětně říct? Jo, takový teda... se našli. Musím zpětně říct, ty se našli. Jo. Ale na druhou stranu já jsem velice prosto řeká. A proč? Protože mě asi rodiče tak vychovali. No ale na druhou stranu realita byla i to, že vy jste měli nějakou krizi partnerskou, že jo? To no byla určitě, taky realita. Pane Bože, to byla realita. My jsme měli neskutečně velkou krizi, když jsme přišli o naši dceru Kláru, tak to vy jste taky byli krize. Teda zatížený tím příběhem? Určitě. Nebývalé, nebo jako málo kdo asi? Byli, samozřejmě, ale já jsem se to snažila obrátit nějaký dobro, proto jsem začala dělat Kapku naděje a každý z nás s tím vyrovnával trošku po svým a potom jsme se dohodli, že vlastně jsme dělali něco, co jsme nechtěli a že se máme rádi a počali jsme druhého vlastně syna a byli jsme šťastní. Takže vy jste měli spíš, když bychom to řekli, takový italský manželství, jako jste byli takový vznětlivý oba? No my jsme vlastně nemohli být spolu ani bez sebe. Jo. My jsme měli takovej druh ano. italského manželství. Můj muž třeba vypadal jako kliděs, ale úplně nebyl. Že vypadal jako kliděc. Vypadal jako kliděc. Jo, ale tak je pravda, že do toho nikdo nikdy nevidí, proto do toho nikdo nikdy nemá mluvit, ale tady se pak stalo, že do toho hodně lidí mluvilo a pozvali se jaksi regulérní přátelé pana Karla Svobody, ale mluvili o vztahu a on vztah a přítel je vždycky rozdíl, že jo? No, to je dost rozdíl, no. No, ale ono i v rodině se to pak trošku rozsypalo, jak jsem koukal, teda já jsem závislý jenom na informacích z toho bulváru, čili proto se na to ptám, protože tomu nevěřím, je to tak? No, tak vlastně... Když se to všechno vezme kolem a kolem, tak Karel vždycky hodně stál o to, aby ta rodina byla dohromady. Já jsem se třeba o Karlovýho syna starala od 14 let a já nevím, dělala jsem s ním úkoly, vozila jsem ho do školy, tak jako normální macecha. Ano. Protože jsem věděla, že mu nemůžu nikdy v žádném případě nahradit matku a že jsem pouze taková jakoby starší kamarádka a partnerka jeho táty. Tak se to nějak jako ukázalo všechno jako liché a že jsem žila zhruba 13 let v nějakém bludu. Já vím, no a tak to je váš pocit, on by možná zas měl nějaký argument, proč. Určitě, to jo, určitě. Ale takže je pravda, že se to trošku ještě zhoršilo? No, trošku se to zhoršilo a v podstatě Petr mě asi určitě obvinil, že nějakým způsobem nesu vinu na tom, co se stalo a... neuznal to, že jeho otec vlastně byl nemocný, že měl deprese. O tom se vedla taky diskuze, že jo? Ano, tam se zase pomýlili dva termíny, deprese a blázen. Ano, ne, a tam jako jedna věc je, že u nás se často taky lidi domnívají, že deprese je takový to, co máte hodinu nebo odpoledne, ale ona pak je deprese jako onemocnění, ale ty právě argumentovali tím, že pan Karel tím netrpěl takovým onemocněním. Ale vy jste to zmiňovala vždycky, že nebyl v dobrým psychickém stavu v té poslední době? Nebyl. A čili vy tomu přičítáte ten hlavní význam? No určitě, protože já si myslím, že zdravý člověk si nesáhne sám na život, když má dvouleté dítě. Já vím, ale tak tam je vždycky ten otazník, co ho vedlo v ten moment, protože jde třeba jenom o okamžik. Já si myslím, že to byl zkrat. A je něco v rámci té historie, kterou jsme tady probírali, co pro vás je takové ponaučení, čemu se už vždycky vyvarujete? Samozřejmě. Je to opravdu to... starý známý přísloví mluvěti stříbro, mlčeti zlato. Takže mlčeti zlato? Mm-hmm. Vy jste tam na začátku něco řekla těm médiím, máte pocit, že to byla chyba? Já jsem na začátku médiím asi 3 dny po manželově smrti řekla, že trpěl depresemi, že jsem ho měla ráda a tím to skončilo. No a tam se právě zvedla ta vlna. Ta vlna, která říká, ty to není pravda, ona ho určitě jednou mi řekla jedna paní novinářka, říká, jak vy jste vůbec měla právo tohle to říct. Já jsem říkala, pane Bože, já jsem byla jeho nejbližší člověk, jeho žena. A ten mediální nátlak bych nepřála nikomu. Nikomu. Já jsem jednou sledovala váš pořad, vy jste tady měl paní Baburkovou. Ta vyprávěla, jak ty paparazzi skákali ze stromu, jak z něj fotili, já nevím co. Dívala jsem se na to doma s manželem v kuchyni a ještě jsme se tomu smáli a říkali jsme, to není možný. To není možný. To není možný. Pak jste se o tom přesvědčila? Pak jsem se o tom přesvědčila, myslím si, že asi 100x hůř na vlastní kůži. Vendula Svobodová.
Pánové, naším dalším hostem je pan Karel Kechr. Dobrý večer, pan Karel Kechr, významný rozvědčík Sovětského bloku a České státní bezpečnosti, říkám to dobře? Asi jeden z nejvýznamnějších, české rozvědky, jeden z mála, který se propracoval do centra CIA. A. Jak dlouho jste tam působil? No všeho všude asi 4 roky. A potom jsem pokračoval vlastně ze zdrojů, které jsem si získal. Které jste si získal. Tam je zajímavý, ale vy jste odešel poměrně brzo i se svojí paní asi v roce 65, nebo ano. Kdy, že jo? V roce 65. A to už jste odcházel jaksi v rámci úkolu té rozvědky? Ano, ano. A jak jste se dostal k té rozvědce? Já jsem měl kamaráda u státní bezpečnosti a tak jsme prostě vytvořili takový plán operační, jak vzbudit jejich pozornost. Jak vzbudit jejich? A to se povedlo? To se povedlo. Čili oni vás vlastně vyslali, ano. Už v roce 65, a oni vám dali takovýhle zadání, že byste se teda, to zadání, tak ono to bylo zadání na úrovni snu jejich, že jo? Dostat se do CIA nebo FBI. No jo, ale to mě právě lákalo, že jo, ta... Jo. Mission impossible. Jo, ale vy jste teda přišel nejdřív do Rakouska nebo kam spaní a pak jste odešli do Spojených států. A jak jste se pak dostal do CIA? No, oni po mně chtěli, abych si vymyslel, jak to udělat. Ano. Já jsem se ptal, jak mám postupovat a oni říkali, to je vaše věc. Jo. No a když jsem teda byl v těch Spojených státech, tak jsem si brzy uvědomil, že to je země, kde... obrovskou roli, když teda nemáte zázemí a peníze, nebo něco takového, je prostě vaše schopnost, to, čemu se říká merit. Ano. A tak jsem vypracoval plán, který jsem teda předložil té pražské centrále a ten plán bude ten, že budu studovat na jedné z těch superelitních škol, tam vyniknu, a tam vyniknu. Já neměl, tohle mě nenapadlo. A že teda tím pak už to půjde samo. Čili oni, já půjdu na Columbia University, tam vyniknu a to, tak to mě vůbec nenapadlo. A když jste se rozhodl, že byste tam vyniknul, tak čím jste předpokládal, že byste tam vyniknul?
Já jsem měl opravdu vynikající vzdělání z Prahy vysokoškolský. Mm-hmm. Ano, vy jste absolvoval, co jste tam měl za... Matematicko-fyzikální a pak jsem chodil na FAMU. Na FAMU ještě. No a tak jste studoval skutečně na Columbia University. Přesně tak jsem to udělal. Jo. Já jsem se zapsal na filozofii a na takzvané sovětské studie. To byla vlastně aplikovaná politologie na ten konflikt supervelmocí. A to bylo rozhodující, protože ta instituce, kde se to studovalo, byl Ruský institut. To byl docela ještě další program k tomu doktorskému. Mm. No tak tam jsem studoval u Zbigniewa Břežinského. Čili jste měl dobrý učitele, profesory? No jo, a podařilo se mi získat jeho pozornost, to jemu se ty moje práce líbily, pozval mě do svého semináře, no pak jsem tam hostoval jako hostující vědec jeho institutu, no a když jsem dostal ten doktorát, tak mě ta škola vlastně hledala sama místo, měl jsem doporučení od Břežinského, no dobrý. To šlo to přesně tak, jak jsem si to tehdy kdysi naplánoval. No a tam jste pracoval pak jako překladatel? To se těžko dá říct. Jo, to jsou takový zvláštní obory, co oni. Velice zvláštní, protože jsem pracoval s materiály, to byly odposlechy a zachycená korespondence lidí, o které měla CIA zájem jako budoucí agenty ve třetím světě. Takže tam se to jednak studovalo, poslouchalo, analyzovalo. Ano. No ale vy jste ty informace musel odevzdávat český rozvědce, případně KGB, ne? No tak český, tak co by s tím v Praze dělali, že? Takže ono to samozřejmě chodilo do Prahy, ale bylo mi jasné, že to zajímá v Moskvě. No, ale dobře, a jak jste ty zprávy, jak si transportoval teda? No to je už jako obtížnější, že jo. To se dělá buď pomocí mrtvých schránek, že založíte někde, že jo, nějaký, nebo... Taky se to hodí do popelnice a hned za váma to někdo vybere, nebo něco takového, že? A taky jsme se hodně osobně scházeli, ono to bylo takový velice staromódní. Jo, no počkejte, ale staromódní, jako že jste to osobně předávali. Ano, jo? Ale třeba jsme se sešli někde v Evropě a tam jsme to probrali. No. Jaký jste to měl pocit, jako ten osobní, že jo? Tak vy jste nemohl jste přijít třeba na druhou stranu? Nebo to jste nechtěl? No, samozřejmě jsem o tom uvažoval po invazi velice vážně. 68? No, velice vážně. Teda. No, a proč jste... Ale jo, já jsem dokonce i kontaktoval FBI tak velice opatrně, jak by se dívali, kdyby něco takového. A oni se ukázali jednak velice primitivní, ale hlavně sebemenší zájem o Československo, o to, co se u nás děje, ani dost málo. Jo, to vás trošku popuzovalo. No nejenom popuzovalo, bylo by to marný, že? Protože když si přeběhnete, tak riskujete, co vy víte, co oni udělají. Ano, no tak tuším to. Že jo, pač, můžou, Rusové, můžou já to tuším, akceptovat, ale Rusové spíš asi by toho přeběhlíka akceptovali lépe. Ta FBI se může zatvrdit, co já vím, že měli bychom jaký říct, že nakonec vlastně, vy jste byl, oni vás potom chytli nebo odhalili, že jo? Odhalili. Chytli, někdo vás zradil? Ano, ano. Jo? Jak to? No, jak to? To je taková... Jste neplánoval přece. No, neplánoval a to byla snad největší chyba. Já myslím, že v tomhletom biznisu tohle nebezpečí je velice silný. To, tam platí cokoliv, jenom tohle ne, že? No právě, ale u mě bylo takové to jako nadšení, jako ještě takové toho pražského jara, nebo do toho pražského jara ústící a myslel jsem si, že prostě to riziko nějakým způsobem stojí za to, že s dětím získám nějakou pozici, že bych mohl něco ovlivnit, ale když se vrátíme teda k té zradě, jo, vůbec, to se jste chtěl. Tak to se dost málo ví, ale Američani měli absolutně špičkového agenta v KGB a to byl šéf kontrarozvědky generál Kalugin, který řídil kontrarozvědku zahraniční rozvědky. Ano, to byl Kalugin. A Kalugin byl agent CIA? A ten mě zradil. A Kalugin byl agent CIA? Ano, Kalugin je dneska americký občan. Zatímco vy tam nemůžete, že jo? Zatímco já tam nemůžu. No zase on nemůže do Ruska. No, ale... Tak domyslíte, že na tom hůř? No, asi on. Ale jednu věc, pane Kechře. Vyměnili vás nakonec, to byla slavná výměna, já ji teda sledoval jako poměrně mladý, na Postupimském mostu. Ano. Jste byl s paní na jedné straně a na druhý dneska Natan Ščaransky, významný představitel izraelské vlády a světově uznávaná osobnost. Ano. A on přišel z druhé strany toho mostu. A mně to přijde, že přišel z druhé strany, i tak vůbec, nezdá se vám to, jako z druhé strany příběhu, jestli to nebylo lepší. I když i on měl ohromný štěstí, vy možná smůlu a on štěstí. Víte, ale
Ten příběh toho Ščeranského, který dostal 17 let nebo kolik? On tam byl 9 let. Ale dostal 17, že? Jo. Kolik? A pak ho vyměnili a on je dneska teda světová osobnost. Zatímco váš věhlas je nepoměrně menší. No tak samozřejmě, že sovětské impérium není, že prostě se slyšel. No ale, no. Ale že, že mě to přijde symbolický, ten most, kdy jste šli každý z opačné strany. No každý z jiné strany, ale nevím, no. A když vás vyměnili, co myslíte, že byl ten hlavní důvod? To byla... Já jsem o to požádal. Vy jste o to požádal, abyste byl vyměněn? Jo. No, vrátil jste se sem, to bylo asi rok 87 nebo kdy? 86. 86. Tady jste byl chvíli v domácím v uvozovkách vězení? No, chvíli jsem byl v jakési karanténě v Karlových Varech, to bylo docela v pořádku, ale v takovém domácím vězení. Byl jsem v izolaci asi dva roky. Oni, dva roky. No, no. No, ale pak jste šel do prognostického ústavu. Ano, tak? Pak jsem šel do prognostického ústavu. To je zajímavý. Jste tam fasovali tyhle obliče, nebo co? Že já takhle všichni vypadáme. Že vypadáte všichni jako stejně zhruba? No jo, no to je opravdu zajímavý, no ale... Nebo máte, myslíte, že to nějaký, nebo vypadal se tak už předtím? Jo, jo. Šel jste tak už takhle jste? A knírek taky jste měl už? Jo, jo, přesně tak. A tam jste byl vlastně až do převratu. Ano. A pak jste se prý nějak podílel aktivně na začátku toho, než vás tam někdo zahlíd a zděsil se, že agent tady? Bude vlastně u toho občanského fora nebo u toho koordinačního centra nebo čeho? Ne, ne, tam jsem ani nebyl. Tam jste nebyl? Já si myslím, že to vzniklo tím, že tam nějaký americký žurnalisti viděli Klauze. A. Viděli Klauze a lekli se kechr tady řádí. Přesně. No vypadá to příšerně, jako když se rozesmějete. Karel Kechr. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi příště na Skanu, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.